Ředitelství silnic a dálnic dnes zprovoznilo dva úseky dálnice D11 mezi Hradcem Králové, Smiřicemi a Jaroměří. Nové dálniční úseky odvedou veškerou tranzitní dopravu z kapacitně již nedostačujících silnic 1/11, 1/33 a 1/37. Díky tomu dojde v okolních obcích k poklesu hlukové zátěže, emisí z dopravy a výrazně se sníží také riziko dopravních nehod. V tuto chvíli slavnostním přestřižením pásky, hurá, i potlesk je na místě, jsme dokončili stavbu. Děkuji moc KÁČem za spolupráci v rámci mých aktivit ministerstva dopravy a nesmírně mě těší, že můj poslední projev jako v tom ministra je právě na této stavbě. Klobouk dolů a děkuji. V rámci výstavby obou dálničních úseků bylo vybudováno 28 mostů, 4 mimoúrovňové křižovatky a 10 protihlukových stěn o celkové délce téměř 8 kilometrů. Tento týden je týdnem, který našemu městu může závidět celá republika, protože ve středu jsme otevřeli dálnici do Času a dneska otevíráme dva dálniční úseky směrem na sever našeho regionu. Znamená to obrovskou pomoc našemu městu a samozřejmě znamená to příjemnější život pro naše obyvatele. Dálnice D11 je součástí české páteřní sítě, která propojuje naše hlavní město s Hradcem Králové a do budoucna i s Polskem. Její význam je však i celoevropský. Dle mezinárodní dohody totiž náleží k evropskému dopravnímu koridoru Paříž-Moskva, který spojuje západní a východní Evropu.